Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17558 společnosti GB Train Regio ze směru Klatovy, pravidelný příjezd ve 13 hodin 37 minut přijede na první kolej před staniční budovou. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17558 společnosti GB Train Regio ze směru Klatovy přijíždí na první kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Prosíme pozor. Na první koleji před staniční budovou bude projíždět vlak. Upozorňujeme cestující. Nevstupujte do kolejiště. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7215 společnosti České dráhy ze směru Bělá nad Radbuzou, pravidelný příjezd ve 13 hodin 52 minuty přijede na druhou kolej vpravo od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 356 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof, pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Werte Fahrgäste, wir bitten Sie im eigenen Interesse die Gleise nicht zu überqueren. Auch das dritte Gleis vor dem Bahnhofsgebäude kommt der Eurocity-Zug Nummer 356 der Gesellschaft České dráhy aus Praha hlavní nádraží an. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 356 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof, přijíždí na třetí kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Werte Fahrgäste, kommt der Eurocity-Zug Nummer 356 der Gesellschaft České dráhy aus Praha hlavní nádraží an. Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof, planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Osobní vlak číslo 7215 společnosti České dráhy ze směru Bělá nad Radbuzou přijíždí na druhou kolej vpravo od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Domažlice. Osobní vlak číslo 7215 společnosti České dráhy ze směru Bělá nad Radbuzou, pravidelný příjezd ve 13 hodin 52 minuty přijel na druhou kolej vpravo od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Mezistátní vlak Eurocity číslo 356 společnosti České dráhy ve směru München Hauptbahnhof, pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu, odjede ze třetí koleje před staniční budovou. Werte Fahrgäste, auf dem Gleis Nummer 3 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den Eurocity-Zug Nummer 356 nach München Hauptbahnhof ein. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Osobní vlak číslo 7210 společnosti České dráhy ve směru Tachov. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 6 minut. Odjede ze druhé koleje vpravo od staniční budovy. Osobní vlak číslo 17561 společnosti GB Freight Regio ve směru Klatovy. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut. Odjede z první koleje vpravo od staniční budovy. Vážení cestující,
Omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 397 společnosti České dráhy ze stanice Münch-Hauptbahnhof pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut, který dále pokračuje do stanice Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Na třetí koleji před staniční budovou ukončíte nástup do mezistátního vlaku Eurocity číslo 356 společnosti České dráhy ve směru Münch-Hauptbahnhof pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem Gleis Nummer 3 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den Eurocity-Zug Nummer 356 nach München Hauptbahnhof. Der Zug ist abfahrbereit. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující. Mezistátní vlak Eurocity číslo 357 společnosti České dráhy ze směru Münch-Hauptbahnhof pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijede na druhou kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Wir bitten Sie im eigenen Interesse, die Gleise nicht zu überqueren. Auf das zweite Gleis vor dem Bahnhofsgebäude kommt der Eurocity-Zug Nummer 357 der Gesellschaft České dráhy aus München Hauptbahnhof. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Plzeň-Hlavní-Nádraží und Praha-Hlavní-Nádraží. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 357 společnosti České dráhy ze směru Münch-Hauptbahnhof, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí na druhou kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Werte Fahrgäste, kommt der Eurocity-Zug Nummer 357 der Gesellschaft České dráhy aus München Hauptbahnhof. Der Zug fährt weiter nach Praha hlavní nádraží, planmäßige Abfahrt um 14.01 Minute. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Vážení cestující, na druhé koleji před staniční budovou ukončete nástup do mezistátního vlaku Eurocity číslo 357 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin. Vlak je připraven odjezd. Auf dem Gleis Nummer 2 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den verspäteten Eurocity-Zug Nummer 357 nach Plzeň-Hlavní-Nádraží und Praha-Hlavní-Nádraží. Der Zug ist abfahrbereit. Na druhé koleji pravo od staniční budovy ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 7210 společnosti České dráhy ve směru Tachov. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 17561 společnosti GB Train Regio ve směru Katovy, pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut, odjede z první koleje vpravo od staniční budovy. Vážení cestující, na první koleji vpravo od staniční budovy ukončíte nástup do osobní vlaku číslo 17561 společnosti GB Train Regio ve směru Katovy, pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující,
Osobní vlak číslo 7481 společnosti České dráhy ze směru do Vašice město pravidelný příjezd ve 14:35 bude na třetí koleji před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží pravidelný odjezd ve 14:34. Osobní vlak číslo